Ahoj, lidé dobří. Mám tady zbyteček bramborové kaše. Tak si do té kašičky vyklepnu jedno vejce. Solit netřeba, kašička už je slaná dost. Možná si někdo poví, proč to nedělá v misce. No, nechce se mi mazat další nádobí. V téhle té krabičce to bylo uloženo, tak to v ní i zamíchám. No. Tak, vajíčko je vmíchané. A docela se to v té krabičce dělá dobře. Teď přidám něco solamilu. Tak mocli. No, ono ho moc není, to už je zbyteček, takže správný zbytkový recept. Ke zbytku kašičky zbytek solamilu. No a zase pořádně promíchám. Tak. Koukám, že mi toto vajíčko hodně naředilo a to já nepotřebuju. Teda to je opravdu klasický zbytkový recept. Tady mám zbyteček mouky. Polohrubý mouky. No tak. Takže si sypnu polohrubou mouku, abychom to zahustili. Protože řidky na to, co chci dělat, to opravdu nepotřebuju. Tak. No, už to začíná být to ono. Tak a teď to nechám nějakou dobu odpočinout. Tak, tou kaší jsem si naplnila zdobičku. A pokusím se vytvořit nějaký pusinky. I když teda ta kaše byla dost hrudkovitá, bude problém. No, něco na tom plechu máme, pusinky to nejsou, jsou to spíš hrudky, ale nevadí, jdeme do trouby na 200 stupňů. Máme hotovo. Z pusinek se mi udělaly spíš dukátky, ale to vůbec nevadí. Už se na ně těším, až vychladnou. Tak, tady máme naše dukátky, co měly být pusinky. Ale jeden jsem snědla a jsou úžasně dobrý. Moc mi to chutná. Ty budou teda, o těch se zapráší. Dobrou chuť!